mohla běhat a hodit. Ano! To je dobře. Ty dělá, že nemůže už. Jdeme o večer. Teď mi došel dech. Ano! Ovečky, jdeme. Sofie, pojď, jdeme až ovečky. Hodná. Sofíko, hodná. Pojď ovečky. To je dobře, šikulka. Pojďme. To je hodná. Ano. Jdeme, ovečky, jdeme. Ovečky. No a i pohraj něco s nima můžeš. To je dobře. Ne, poslední. Nemáš ovečku. Ano. To je hodná. Víš? To jo, teď jde krásně. Právě. Zadejchala. Ne. Nemáš ovečku. Ne. Tak je moje. Ano, no. Jdeme. Ano, jdeme ovečko, pojď. Ne. To je hodná. Jdeme. Ano. To je dobře. To je ono. Já už asi vemu, ne? Ano, šikulka. Sofie, pojď ke mně. Víš, jako, že něco. Na plot a blokuj tu jednu stranu. To je hodná. To je super. Super. Tak, šikulka, skvělý. Ej, fuj, lovila. Koukni na ní, hraje si s tebou. Hej! Sofie, sedni! Sedni! Ne! Seď! Seď! Sofie! Tak jo. To je dobře. Já to radila na Instagramu. Já to pochval. Ano! To večer je níž.